Dobrý den, přátelé, tak vás srdečně vítám při sledování dalšího dílu našeho pravidelného internetového seriálu Každý den naděje. Dnes máme takové zvláštní téma, takové téma s vykřičníkem. Přepadli ho. Teda sedí tu se mnou opět Milan Folta, můj přítel a bratr v Kristu a věřím, že ho nepřepadli a není ani nějaký přepadlý, ale slyšel jsem takové vyprávění, že potkal kamarád kamarád a říká mu člověče, včera jsem potkal Frantu a byl nějaký přepadlý. A on říká, no a kde ho přepadli, nebo co se mu stalo? On no říká, no je on je úplně ubytý člověče. A já mu říkám, no a co, jak jde život? A on říká, žádná sláva. No a to je to téma, o kterém chceme mluvit, protože když člověk, který žije takový život ve tmě, Víš, že možná, že to bude vypadat legračně, když to řeknu, ale představu si, že kdyby tě někdo měl přepadnout, tak je přepadne většinou ve tmě, že jo? Nepřepadne tě ve světle a ty krádeže a zla a všechny věci se dějou ve tmě. Ale Ježíš je světlo světa a i my máme chodit ve světle. A tak jsem chtěl dneska mluvit o tom, co udělat. Nebo jak se to může stát když ten člověk je ubitý, když je zničený a jak mu můžeme pomoct. V Biblii máme napísaný krásný příklad o milosrdenství. Jeden člověk byl prepadnutý a ponechaný len tak na kraji cesty. Nějakí zloději ho prepadli a nechali ho polomrtvého ležet len tak na kraji cesty. Ten muž pomalu zomíral a išel okolo kniaz, ale naďaleko ho obišiel. Ani sa pri ňom nezastavil. Asi sa ponáhľal do nějaké služby. Ako druhý išiel Levita. My vieme, že Leviti boli taktiež patřili do, do skupiny kniažstva v Izraeli, ale ten ho tiež obišiel. Ako tretí muž šiel tou cestou Samaritán. Ten Samaritán, je napísané, že mal za so sebou víno a olej. On se zastavil pri tom mužovi a ošetřil mu tým rány. Víno a olej. To je symbol krvi a Ducha svatého. Ten Samaritán mal pro něho záchranu. Na závěr toho příběhu je vlastně jediná úžasná věta. Ježíš tam říká tomu muži který se ho vlastně ptal, kdo je jeho bližní, tak on mu na to odpovídá takto: běž a jednej také tak. To znamená, že i já, i Milan, i všichni, kteří přijali Ježíše Krista jako pána svého života, musí jít a jednat podobně jako ten Samaritan. Ale pokud nemají k dispozici to, že krev Ježíše Krista tě očišťuje od každého hříchu, pokud nemají k dispozici Ducha Svatého, který tě vede cestou života, protože ty jsi očištěný, ty jsi se znovu zrodil a Duch Svatý ti tady ukazuje, on je ten semafor na cestě, který tě zastavuje, který ti ukazuje cestu, který tě varuje před zatáčkama a to je třeba, abychom měli, abychom mohli poskytnout lidem to, co potřebují, když jsou ubytí, jsou všelijak ztracení, strápení, abychom mohli jít a říct, pojď, Vem si krev Ježíše Krista ke spáse. Pojď, Duch Svatý ti pomůže a On tě povede. Protože Duch Svatý, tam je dokonce napsáno v Bibli, že On vám ukáže i věci, které mají přijít. On tě bude varovat před tím, aby si možná někam šel a aby si možná někam nešel. Ale já mám pro tebe dobrou zprávu. Já ti řeknu, kam máš zítra jít. Zítra si sedni ke svému počítači, nebo ke své televizi, všude, kde můžeš sledovat naše pořady o naději, a přijď, protože uslyšíš velmi zajímavé téma. Dnes se loučíme a budeme se těšit zase zítra. A rozloučíme se jako každý den modlitbou.